Přeji pěkný den. Léto už je v plném proudu a spousta z vás určitě plánuje nějaké výlety po regionu. V dnešním krajském magazínu vám dáme několik tipů, kam můžete vyrazit. A to třeba i veřejnou dopravou. Krajské rezorty cestovního ruchu a dopravy opět spojily své síly. I letos pro obyvatele i návštěvníky regionu připravili tipy na výlet, u kterých můžete zajímavým způsobem využít veřejnou dopravu. Tím nejzásadnějším jsou nostalgické vlaky, které budeme v následujících letech systematicky podporovat. Primárně se zaměřujeme na oblast Kořenova, Martinic, Českého ráje, ale samozřejmě i na další tradiční oblasti Frýdlantska, Českolipska, Kamenského, Šenova. Novinka je to tady v tom, že jednotliví železniční dopravci v rámci nostalgie budou mít zajištěno stabilní financování na další období. Letos přispěje Liberecký kraj na nostalgické jízdy zhruba 3 miliony korun. V dalších letech pak více než dvojnásobkem této částky. Finanční podporu ale kraj poskytne také na provoz starších motorových vlaků z Turnova do Lomnice nad Popelkou, Lužicko-horský rychlík a peníze dá i na činnost Bovera klubu, který už přes 30 let zachraňuje historické dopravní prostředky. To, co je novinkou letošního roku, je, že cestující, kteří využívají veřejnou dopravu, mohou využít buď síťové jízdenky Euronis a Ticket, a nebo síťové jízdenky Idolka v mobilní aplikaci. A tyto cestující nemusí doplácet žádný příplatek nebo si kupovat speciální jízdenku v tarifu těchto jednotlivých linek. Letos kraj zachoval také tradiční letní spoje, jako například vlak Mácháček z Liberce do Dox k Máchovu jezeru. Dále pak spoje na Frýdlantsko, Malou Skálu a Spálov nebo do Polska. Ani cyklisté letos nebudou ochuzeni o takzvané jizerské cyklobusy, cyklobusy v Českém ráji nebo autobusy na Zlaté návrší. My vlastně pravidelně vyhodnocujeme tak jako kompletně vlastně celou veřejnou dopravu, tak i tento segment. Aktuálně k tomu upravujeme spoje, jejich četnost a reagujeme na tu momentální poptávku. To třeba poslední aktuální je revize vlastně cyklobusů a nastavení těch jednotlivých spojů, ale probíhá to každoročně. My víme, že pořád narůstá automobilová doprava. Ještě se to umocnilo tou pandemií, kde si lidi hodně zvykli cestovat automobily. Je zvykem pro lidi, je to pohodlné jezdit ať už sami nebo s rodinami, prostě autem, ne tolik veřejnou dopravou, a taky potřeba hledat cesty, jak tu veřejnou dopravu atraktivnit. Jedním z lákadel může být i soutěž Chytni autobus, kterou Liberecký kraj pro cestující připravil na svých sociálních sítích. Nám totiž po kraji jezdí spoustu autobusů, které mají takové ty lákadla a lákají k návštěvě turistických atraktivit. Dokonce léta jich budeme mít přes 100 kusů a chtěli bychom, aby návštěvníci, ale třeba i místní, se s těmi autobusy vyfotili a vlastně poznávali, alespoň třeba takhle jako virtuálně, ty turistické atraktivity. Soutěž máme připravenou do konce letní sezóny, takže na konci léta ji vyhodnotíme a pak tam budeme mít velmi zajímavé hodnotné ceny. Vyhrát můžete poukaz na ubytování, síťovou jízdenku Idol, zajímavé knihy a mnoho dalšího. Všechny důležité informace o regionu na jednom místě. To ve zkratce představuje nový datový portál Libereckého kraje. Na portálu data.lk najdou obyvatelé kraje, studenti, novináři, lokální politici, všichni zájemci o čísla, o informace, sady, dat, o všem možném, co vás napadne, od základních informací o kraji až třeba podrobné informace o financování dopravní obslužnosti autobusů, vlaků v kraji. A je to vlastně nástroj k tomu, jak data soustředovat, jak je poskytovat k dalšímu použití. My jsme ty práce zahájili někdy už v roce 2021. Inspirovali jsme se vlastně datovým portálem Královéhradeckého kraje, který to mělo nějakou dobu už spuštěné. Tam jsme nabrali tu inspiraci, takže ta myšlenka vznikla tam a od toho roku 2021 jsme na tom pracovali. Portál zpracovává například data z Českého statistického úřadu, různých ministerstev a také z krajského úřadu. Snažíme se o to, aby to bylo co nejpřívětivější, to znamená data se snažíme vizualizovat tak, aby co nejvíc informací poskytla, a zároveň nabízíme všem uživatelům data ke stažení. Datový portál je členěn do kategorií, to vlastně je zobrazené těmi piktogramy. V každé kategorii se nachází data, která s tou kategorií souvisí, a ty data jsou vizualizovány do podoby map, grafů a podobně. Já bych tímto chtěl vlastně i poprosit veřejnost a všichni složky, které se budou na tom portálu
jednak navštěvovat a získávat informace, poprosit o zpětnou vazbu, protože ta je pro nás užitečná. Ten portál vlastně teďka startujeme, je to takový v prvotní verzi, ale určitě budeme rádi za zpětnou vazbu a budeme na tom nadále pracovat. Datový portál už se osvědčil třeba u aplikace Záchranka, která z jeho sady otevřených dat čerpá informace o pohotovostech. Věříme, že datový portál, který jsme vám teď představili, se vám stane dobrým pomocníkem. Děkuji za přízeň a u dalšího krajského magazínu se těším na shledanou.